Hej ho, poslouchej to. Hej ho, poslouchej to, to co ti teď povím. No to, jak to sama bude, tak to vůbec nevím. Jenom na to pořád myslím a sedím a vůbec nespím. Už dávno vím o sobě, že jsem velký debil. A když na něco pospíchám, tak všechno zkazím. Rychle získám, ale hnedka ztratím. Rád bych se snažil víc a víc to hrotil, ale teď se na to nějak necítím. Teď se topím, vylejzám ze tmy. Chtěl bych se dostat blíž k tobě, kotě věc mi. Když vidím tě a tvoje oči, jsem z toho píče. Pohled mě ničí a jsem trochu mimo. Nevím co říct, najednou mám v hlavě prázdno, ale jenom jakoby, přitom je tam plno dost vět a slov. Ale něco mě stoplo, řeklo stop, pak nic mi už nešlo. Snad to znáš, jo, snad to víš, jestli ne, tak pojď blíž, pochopíš, že jsi pro mě něco víc než pro ostatní, jsi pro mě jako anděl, který má v sobě klíč, ten jedinej, co mě dokáže otevřít, aby všechno to, co je zlý, hned zmizelo už na dobro pryč. Kotě, pojď sem blíž, prosím tě, tak mě otevři, nebo mě znič a pošli mě někam pryč. To by byl pro mě shit konec, po kterým bych nechtěl už vidět nic, a to vůbec. Ještě jsem tě ani nezískal, už mám pocit, že jsem tě ztratil. Co to je? Co to je? Shit.